Lektor dává studentovi na lekci otázky, ptá se ho, chce, aby popsal obrázek, a student odpovídá: ano, mám včera. Student mluví moc málo. A když se lektor ptá proč, student říká: já nemluvím dobře, dělám chyby. Budu mluvit, až budu umět mluvit česky dobře. Znáte tuhle situaci? Já ano. Jsem Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince, a podíváme se spolu, co s tím můžeme dělat. Mám pro vás 4 rady. Rada číslo 1. Dělat chyby je normální. Všichni děláme chyby. A vy se učíte novou věc, tak je normální, že to bude chvíli trvat. Nebojte se dělat chyby. Chyba nám pomáhá udělat to příště dobře. Chyba je pro nás pomoc. A kromě toho, Češi často rozumí cizincům, i když dělají chyby. Chyby často nejsou problém a druhý člověk vám bude rozumět. Rada číslo 2. Mít přízvuk, akcent v cizím jazyce je normální. Většina lidí má akcent v cizím jazyce. Vy ho máte v češtině a my Češi ho máme v jiných jazycích, v angličtině, v němčině a tak dále. Akcent není problém. Když budete dobře vyslovovat, artikulovat, Češi vám budou rozumět. Rada číslo 3. Využijte lektora a lekci na maximum. Lekce je pro vás místo na trénink a lektor je váš trenér. Trenér vám dává instrukce a úkoly, abyste dělali progres. Lektor vám pomáhá, využijte ho. Věřte mu, mluvte s ním, ptejte se ho. Lektor je na lekci pro vás a rád vám pomůže. A rada číslo 4. Nebojte se Čechů. Když mluvíte s Čechy a oni říkají, že vám nerozumí, nevadí. Opakujte pomalu. Použijte ruce, nohy, gesta, cokoliv. A nebo slovo napište. A generálně, nebojte se mluvit s Čechy. Nevíte kde a jak? Podívejte se na tohle video, nemám nikoho, s kým můžu mluvit česky. A jestli Češi mluví moc rychle, taky nevadí. Můžete se podívat na tohle video, kde najdete tipy, jak dobře rozumět Čechům. Takže, kam teď můžete jít a mluvit tam česky? Držím vám palce a přeju hodně úspěchů.